Bobonec, zelený bobonec, nepůjdem, nepůjdem, já ne, vyšný konec, tak papaje, daj Helenu, rozmarí, Helenu, prosím. Helena, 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 ty máš pevné ramena, a já bych jich neměla, já jsem hezká Helena, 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 nemá to dát tobě, nebudem hobby, Ještě. Já to ukážu, až Dušanovi ukáž do piče. No nepúšťaj do piče. Ty si slavný, hej. Pýtalaše pindarici, kedy prídu olenici, čeká na to do večera, dojde na teču, naklája Dunaju, hej, Dunaju. Jaká bude žimná voda na kraju, od Španělky kokot stojí a od Lindy kokot stojí a hlava bolí. Já bych ti to měl normálně zpívat, ale nechcem se ukázat. Tady jsem nezvedl, ta haňba. Haňba? Kůra, ta haňba. Keď to Adrianovi pustí, Adrian povie, co můj drbe, poví mi, no mě nedrbe. Piču. Ja mu no ja môžem sa nakystať, keď sa chceš ženiť, tak sa môžeš nakystať. Koľko je euro centu? To? Euro koľko je centu? No, euro je 30 korún. A centu? A centu to je 10, to je euro. A centy euro centu? nemá. Koľko centu? Na drobné, to je po 2 pietky, 2 50-ky. Ale centu koľko to je? No 50 centu a 50 to je euro. Ale centu koľko to je? Aj váda, piču, centu, to budem centy. Ja si, euro je normálne euro. No koľko, euro. 1000, milión alebo koľko? Čeho euro? Koľko je centu? Ale 1 euro. Áno. No tak na euro. Toto mám jednu 50 a druhú na půl, to je půl euro. A na drobnom a koľko je centu do no, ale to máš 10, 20 centy a 5, to já budem potřebovat měl plnou hurst. A koľko to je? Plnou kapsu. A vždycky budeš mít 30 korun, jak se poví euro. Je to pravda? A koľko to centu? A já ti jedem na centy, já to piče. vyházujem do piče. Červené piče. A zkoušel jsem to magnetem a jsou to plechové. Meděné, jenom červené jsou. A plechové jsou. Plechové? Áno, ty malučké. Prístaň ti Bohu. Normálne magnet, ako mám tady. Koľko má metr milimetru? Metr milimetru koľko má? No podľa mňa 100. Milimetru? Ďalej, tak pičoviny mi neber tady do. No, metr má 100 centimetre. 100 centimetrů je metr. A na milimetre tomu... A co mi vypravíš? Však 10 centimetrů... A hektár koľko je? Hektár? Co? Koľko hektár, metrov? to máš ar. Hektár je ar. Koľko haru? To záleží, jak vidíš pozemek, ne? Pičoviny ma neskúšaj. Keď ja ti poviem takto, zeber si 2 hektary a urobíš to, už to neobrobíš, už tam musíš mít traktor. A daj to na árej, tak to máš, tam musíš mít traktor. A máš, jak ti mám povedať, 1000x1000, jako štvorečných a to máš 2 áre. Já tomu rozumím, já budem se tady... A koľko je hektár áru? Tady koľko hektarů máš a na áre, keď to dáš, to je na píde. Ár a hektar je 2. Na koľko ale? Že to myslíš, že jsem počítač do piče. Já nepotřebujem pero ani to. Brýle jsem si koupil včera. Ještě jsme Helenu a ideme dom. Brýle jsem si koupil, 105 korun u hůly. Top. A Peťa moje podívat, 105 korun pojebané brýle, kvůli Mike vyjebanému. 105 korun. Daj si na hlavu, daj si. To je lepší typovat. No, já se vždycky píš, lebo já jsem trošku aj slepý a město 8 urobím 9 a volička mi poví, Milane, vy špatné číslo. Daj. Čeho? Na hlavu. Baba, já koupil jsem jich, to na kvůli Mike. A už mám aj špaky větší a všecko. A mně to stačí. A ještě mám kvůli slunku. Oproti slunku. Daj na hlavu. No, to jsem dal Adrianovi. Tak mají, nosí. A ještě jsme Helena a ideme dom. Ale co ti budem zpívat? Nerob jsem na piču tady. Já nejsem jeblý. Potom to musím dát. Já nejsem jeblý. Zaspěj Helenu. Prvého kamaráda z Maďarska. Já. Helena.
aspoň pičení. A musí to, ne, že povíš Helena, to môžeš aj šišky zbírať. Zaspívaj. Zaspívaj. Nebudem spívať. Helena, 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 ty máš pevné ramená a já bych lovila. Jsem tě já už neviděl. Helena, Helena, do piče jeden na to, nebo budem plakat tady.